Ahoj, jsem Maki a vítám na další Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme pokračování z našeho zábavního parku a momentálně teda jdeme do... Nebo... Máme tady Spidermana, jo, chápeme si, já nevím, co nás tam čeká. To je J. Jonah Jameson z těch novin. Ještě není šedivo vlasej, divný. Jo, no, a my půjdeme jezdit v tom a tom. Trošku nás to, jak to říct, trošku jsme se zhrozili. Bylo tam napsáno nejdřív 19 minut, ale pak najednou tam byly jenom 3 minuty. Tak jsme řekli, jo, jdem tam rychle. Ať je nás co nejméně. Nevím, jestli všichni už odešli, anebo odjeli, chápeme se. Takže hold tady teďka ještě nějakých těch pár sekund si budeme muset počkat, abychom se tam dostali, ale myslím si, že to bude stát za to. Myslím si, že to bude jednoduchý, ale hlavně tady tohoto je taky jenom o tom, že víceméně se tam budeme koukat, kochat a všechno možný. Něco podobné, jako jsme měli minule s těma dinosaurama, ale bude to stát za to, protože tam budou už vše možný nějaký jako super padouši a takhle, jo, proti nám. Tak uvidíme. Jako je pravda, jako vůbec nevím úplně, co, jestli mám jako představit, co nás jako čeká. Opět se čeká už jenom zase na mě. Celkem by mě zajímalo, proč tam je vždycky těch 20 sekund. Jako chápu, že chtějí mít nějaký odstupy, aby vždycky odešly, aby se tam asi neschromažďovali, protože co si budeme asi každý chce sedět vepředu. Ale tak to je normální. Jinak já jsem tě invitnul do party, jo? Nevím, jo, vidím tam něco. Něco tam vidím, pak to kliknu. No, nevím, jak to funguje, ale proč by ne, jo? Třeba nějaký bonusy, což asi ne, ale uvidíme. Nevím, jestli je to dobře, že si mi to furt načítá, Venda už tam je a mě se to furt načítá. Jestli ti to zase vykopne, Maki. Jako, já ho slyším, jak mluví, ale to je všechno. Jo, co si ty máme obliknout? Jo, máš tady, máš brýle, jsi jako 3Dčkový, podle mě to jsou, víš? Moc mi to nesedí na brýle, teda na oči. Nevím, kde máme být, podle mě půjdeme tím směrem. Jo, asi, jo, hele. A jsou tam 3 místa, tak jdem tam. Jo, 4 tam jsou. Jo, dokonce hustý. Ať si jde. Hop. Jo, sedíme vedle sebe. Jo, nemůžu se podívat, nemůžu to potvrdit. Já jsem připravený. Doufám, že to teda bude nějaký 3D, když teda jsme si brali 3D brýle. Já si myslím, že ty brýle máme jenom pro efekt. No, tak nikdy nevíš. Určitě, jo. Už se nám to zavřelo nebo otevřelo? Ano, a už jdeme. Zavřelo, už jdeme. Okay, jasný. Nahoře teda něco se Spider-Manem, jo, že on zase ho to napadá, že on je... Ano. Dement. Ten špatný prostě. Ano. A teďka čekáme. Na co čekáme? Už, na co už, čekáme? Už. Jo, dobře. Asi až si to zapne, no. I hudba. Crime reports are coming in from all over the city and I'm starting to get worried. Okay. To je udělený jako město. Oh. Jež brá se si signál jak na toho, na Batmana. Slyšel se jakou kočku? Jo. Čekám, jo, vlastně, ale odtačí s náma. Jo, jo, jo. Jo, tady je. Oh. Hustý. Dobře, pochválil nám brýle, prosím, jo. Já jsem... Popeláři? Asi? Asi, jo. Co je tohle? Jak náhrobek. Goblin. Tady je goblin. Jo, vidím, vidím. Yeah. A tam je s těma rukama. Elektrik. Elektrik. A tohle nevím, co je teda. Teda kdo to je. Taky nevím. Čma, to zní, jak bychom jeli autem. Ha, Elektro. Jasný. To je hustý. Teďka by nám měly správně vstát vlasy. Tohle je Screamer, to vůbec nevím, o koho jde. Tak jo. Hustý. Prej jsou moji. To je hustý, yeah. Jak máte udělaný příběh. S těma padouchama. Cool. Jdou po nás. Když vás točíme do kolečka. Jo, tak teďka to je taková blitinka. Nahoře. Šme, a furt nám říká, jak máme být opatrný. To je Waterman nějakej. Jo. Asi to má nahradit toho pískovil. No jakoby jo, no. O. Jo, jasný, hustý. To je takový mladý. Pan profesor. Jsi blbka. Vážně jsme ho takhle dostali? Zjevně. To je právě garáž. Tak kam jedeme teďka? Zase ven, do ulic. Ano, to je venku. Most, jasný. Je goblin. Ano. Ten je taky nějaký mladý, jo? Asi. Je. Hustý. To
tam spolu bojujou. Jak když jsme byli fakt jako ve filmu, nebo byste koukali na nějaký film? No to jsem v podstatě nějak ty kaceny, no. Jak to vypadá úplně. To je šílený. Hostý. Ježišmarja, co to na nás používá? My letíme? No vypadá to tak, já nevím. Teď mě zajímavé, jak ten posík jede. A to je hustý, to fakt vypadá jak reálně, jako no. Tak už se ani nedivím, že se na tohle to fakt jako čeká. To teda. Hodně teď hustý. Máme pohled ze zhora úplně, ježiši. Hustý. Wow. Ty vojo, mega cool. Jak ta voda sakra může lítat? Nevím, ale on ho zelektrizoval. Jo. Ježiš. A jdeme zase dolů. Už padáme, no. Ty vojo, nás... ty vojo, jsem byl úplně a, mrtvý. Boom. Vážně. Hezký šaty. A on je dostal. Jo. A policajti, super. Ještě vyfotil, vážně. No to určitě. Že jsi to věděl celý čas. Nahoře něco se v zeleným, tam úplně to se tam točí. Nevím, kde to byl. Hustý. Já myslím, že z těch novin to byl. Jo. To bylo hustý. Za mě hodně dobrý, hodně dobrý. Těším se na fotku. No já taky, to bude zase nějaká blbost. Škoda, že tam je to bohužel i ta holka, no, s náma. A tak co se dá dělat? I vymažeme celá v bílém. Právě nejlepší by bylo, kdyby se tam prostě dal kliknout a už tam není. Takový to, vymazat. Dobře, ano. Bohužel, tak to nefunguje. Tak, ukáž mi tu fotku. Tady jsme. Jo, dobrý. Ale mohla být trošku ze spoda, a ne takhle ze zora, ale jako dobrý. To je pravda. A ty holky si skoro nevšimnete. To je pravda, má nějaké bíl černá, tak to je v pohodě. Jo. My se jdeme přesunout teďka tamhle k tomu hradu. Chceš nejdřív hrad nebo zombíky? No, uvidíme, co je blíž. Teoreticky zombíci jsou blíž. Okej. Okay. Taková červená. Je Ustý. Gigantická, je to něco spojení i se zombíkama, je tady dokonce nějaká, nebo nevím, jestli ta atrakce samotná, ale je tady, nebo se jmenuje Rock Inn, okej. Okay. A je tady, jo, tam nějaký Express, tady. Je tam právě pro něco se zombíkama nějaká atrakce, něco podobně na tohle styl Spidermana, takže možná bychom potom mohli jít i tam. Okej. Dneska toho vyzkoušíme víc. Jo, nejsou protože... fronty. Ano, přesně tak, nejsou fronty. Zvlášť teda tady, to je super, to je prázdný. Podle mě spíš o tom málo kdo ví, že ještě někde nějaký další jiný lokace jsou. Jako asi možná jo. Já už jsem teda úplně nahoře. Ty si můžeš vybrat i songu, která ti u toho bude hrát. Tak ven do, vybírej. Já jsem si dal tu první, ta vypadá fajn. Tak jsme ji tam hodili taky, ať to máme teda stejně. Můžeme jít vepředu. Jsme tady jediní dva totiž. Bude hezká fotka. Jo, už jsem tam. Jseš vedle mě? Jo. Jo, jsi vedle mě. Ano, jsem. Dobrý. Je škoda, že si nemůžeš dát třeba nějaký jiný pohled, jo, dávám třeba Cčko nebo něco, ale bohužel. A ono to furt neustále tady jede, takže už automaticky teda pojedeme asi, předpokládám. Taková jízda na to, za jízdy musíte nastupovat. Jo, no, prostě narychlo, už máme jedem úplně nahoru. Nahoru. A ta hudba už se mi pustila. Jo, něco mi tam taky jde. Maki zase zívá. A jo. Tohle by mi nevadilo. Mě by vadilo, jak pak jedete úplně třeba jako 90, jo, 90 ku dolů. Tady podle mě máme to, cvaknutí, ne. Přesně tohle to nemám ráda. To je pěkně. Hnus. Takyhle otočky tady. Jako myslím si, že to bude zase dost podobný, jako jsme už měli, ale pak každý to je něco trošku jiného. Zpomalení, jasný. A dolů. A teďka se to rozjede. Hustý. Technický dotaz. Pokud jste byli na nějaký takovýhle fakt jako už velký horský dráhy, tak jestli dráze. Zvedáte dráze, jestli zvedáte ruce. Já zrovna ten typ nejsem. Zvedám maximálně nohy. Já se radši držím. Já taky.
Bezpečí nade vše. Nikdy tomu nevěř. Ale pecka. Jsme na konci. Za chvilku vlastně. Cože? To bylo tak rychlý? Ne, ještě tam jsme nejeli. Ne, ještě ne. Jo, ale jako vypadá to, že už jsme skoro na konci, jo. Venda, ten pokaždý, i když by to bylo třeba jízda 10 minut, tak by řekl, krátký. Jo, krátký. Ale my, jo, ale vidíte to velký, ale už jsme na konci, to je pravda. Hrozná škoda. No jo, tak hele, jezdí to rychle, Vendo. Zase, kdyby to jezdilo jako slimák, tak byste byl sice dlouhý, ale nebylo by to ono. A jako jo, no. Bohužel. Mají je dělat delší. Vlastně jedna atrakce, celý park. Ano, tak už můžeme vystoupit, Maki, nevím kam. Jo, tady, okej. Okay. A teďka, Vendo, by bylo dobrý, kdybys nás teda dostal možná někam teda, kde jsou ty tví zombíci. A tady jsme. To je cool fotka. My jsme si to ta je dobrá. Jo, ta je dobrá, ta je dobrá. Cool. Yeah. Maki chce zombíky, takže já teda otevřu mapku. A zombie outbreak walkthrough attraction, takže vypadá to, že tam budeme s Makinou asi chodit. Prosím, takže pojď za mnou, já dobře. To tam teda nějak teda jako dojdu, je to opravdu kousíček, teď teďko půjdeme doleva a jenom rovně. A jsem na to celkem zvědavý, jako jestli tam opravdu mezi nimi budeme muset procházet, že to bude takový jakoby, jak to říct, hororovej dům. Co budeme bát? Trošku. Jo, jo, hejde už. Je... Oh. Helikoptéra v tom? Jo, zapíchla. Super, 4 minuty se ale čeká, tak to nevadí. To nevadí. Vendo? No. Jako vypadá to trošku strašidelně. Začínáš se bát. A jako to ne, ale vypadá to strašidelně. 3 minuty. 3 minuty to je hned, že jo? Ty jo, jako ústý, jak prostě to tady máte fakt jako zašlý, zrezavý. Jako víš, kdyby se to mě už to bylo připomíná, no. Jak jsme byli na nějaký tý horský dráze, nebo co to bylo. V tý Anglii. V tom zábavním parku tam bylo něco no. Se zombíkama z Walking Dead, tak mi to úplně hrozně připomíná, jakože, že to je takový hnusný, no. No já vím, že jsme tam taky právě stáli v nějakých uličkách a že tam opravdu byly divný zvuky, bylo to všechno tam zašlý. A no jasný, ale tak co si budem, když si řekne jako zombík, každý si většinou vybaví The Walking Dead. Myslím teda. Si, že to je asi jako nejznámější série prostě o zombíkách a tak. Maki? Už jsme tady skoro. Nechci říkat, ono to je z první osoby. Ježišmarja, no tak to se zase posměju. Jako, jakmile vejdeš dovnitř, tak se ti automaticky to změní na první osobu. Ty fakt jdeš, ty vole, no tak, okej. Okay. Možná půjdeš asi první, abych já se nelekl první a... Oh, jump to na něj, ten je hustej. Abys ty to hlavně měla dobře. Na video, a třeba se lekla sama. Ok, myslíte si, že se jako leknu? No mohla bys. Ale tady je zombie, tady, čum. Oh. Tak ve Walking Dead tak má jenom tu první část, že jo, v tom prvním díle, nebo ve Walking Dead. Jo, přesně. Hustý. Zničený. Jasný, no jasný, barák. To pěkně hoří. Ano, vylejza. Ahoj kamaráde. Mňam, udělá? Neudělá. Tady udělali mumy. No to je jakože mrtvola udělaná, prosím proč tě. Proč udělali mumy? Ne, oni chtěli udělat mumy. Vážně. Teďka zase ano. Ty vogo, jako tyhle ty policajti, třeba u těchto těch policajtů bych se fakt jako bála, i když vás nemůžou kousnout, jo, ale i tak. Jo, to je pravda, no, to je úplně, toto je, že jo, ze třetí sezóny. Aha, tady jsme ve věznici, fuj, tak tohle bylo hnusný. Ježiš, a jo. To bylo fakt jako hnusný, jak na vás jako vyskočil. To je cool. Hele, dostaneme se kirku? Můžem si ji vzít? To bylo hustý, asi ne. Já nemůžem, škoda. Je tam další pacient. Aha. To byl určitě Herschel s tou nohou. Ježiš, mare. Ten přijde o hlavu zlato. Dobře. O, tady máme nějaký rádio, to nás celku nezajímá. Tady by mohla být nějaká horda nebo něco takovýho. No radši ne. Je. Máš to na mě stříklo? Ale něco tam je. Tady. Přijdem banditi. K tomu. A nic, škoda. Tady opět máme týpka, který... Oh, tady mají nahoře jenom těla, přivázaný prostě. To je nechutný. Fuj, ale jako musí se nechat, že se jim povedly mega ty oči s tou pusou. To je pravda. Projíte. To je fakt hnus. Okej. Okay. Ty oči, jak jsou zakalený, jsou fakt jako hustý. Ja. Tady to bouchalo, hustý.
Horda! To je tvoje horda. Zavřeli, jasně. Aha. Teďka by se mohli otevřít tyhle dveře. Tak ne. Snad ne, no. Ale tady jsou. A jo. Běž tam. Běž první hezky. Tady je další. Zavřený. Hustý. Kdyby si je tu chovali. Jako jo. Tak tohle bylo hnusný. Jo, no to vidím teďko, no. To bylo hnusný, jak to prostě jako najednou fakt otevřel. A jako je pravda, že je tady mají jak taky jako mazlíčky. Jo. Tady znova. Znova, ty vole, běž pryč. Dobrý. Tak jako nevím, tak za mnou možná. No. Jestli bych chtěl dělat, nebo jestli bych chtěl do takovýhle atrakce, to asi ne. Ty vego, jako asi ne, no. Já nevím, já si nemůžu ani představit třeba, když by byla nějaká takováhle atrakce a vy byste byli takový ten zaměstnanec, který vlastně tam, jak to říct, dělá ty zombíky. Jo, že by zůstala pod tlamě třeba. Že jste jako prostě máte ten kostým. Jako upřímně bych se asi v tom necítila moc jako skvěle. Nicméně, portni se zpátky do parku. Už jsme tady u fontánky a teda půjdeme tady do vesnice, Vendo. Ty si můžeš koupit kouzelnickou hůlku. Je levná? Ale no je za nějaký ty jejich peníze. Ale mám nějakou mapu. Jo, dala jsem si to taky. Cool. Pustý. Tak jo, tak jdem teda aspoň tady do té lokace. Já jsem tady říkal Makině, že ještě je tady teda jedna atrakce s Mumí. My máme rádi s Makinou Mumí filmy, ale to už asi dneska nestihnem. Dneska si dáme už jenom Harry Pottera. Teďka si myslím si, že jsme toho měli toho děsivýho až. A hezky se tady projdeme. Já jsem teďka nedávno zase hrála Harry Pottera, jako myslím si Hogwarts, na PlayStationu. Oh, a, to je cool. Hudba. A jakože, jako... Nevím, baví mě, to je taková oddechovka na dlouho. Mám tam fakt nahráno hodně hodin. Jako jo, no, přes stovku. A tak to jo. A můžete jinak si projít úplně všechno, jo, no. Ano? Jo, jo, můžeš si projít všechno. Tady jsou zrovna takový ty obchody s tou hůlkou. A tady si můžeš dokonce i koupit nějaký roby na sebe. Počkej, můžeš to dát na sebe. Za 15 robux, no tak nic. To byly jenom kalhoty. Co jsem jim viděl, tak bohužel nakonec atrakce z Harryho Pottera není. Ona je, že se dělá teprve, ale ten hrad tady samozřejmě je. Je to předpřipravený a... kdy tady píšou, kdy to bude? Coming soon. Cast the tours are suspended while we work to create, jasně. No, prostě... Si vám teď, že to musí trvat dlouho, že jo? Protože to chceš mít dokonalý, co si budeme teďka, co jsme vždycky všechno měli, tady bude určitě exit. Tak to bylo jako fakt luxusní prostě. A vypadá to jako hodně dobře, ten hrad. Jo, to jo. Já jenom chci říct, že fakt tohoto, třeba ten, jako jak tady vypadá tahle lokace, jak je to udělaný, tak je to jedna ku jedný z toho Japonska. Jo. Reálně. Úplně si to pamatuju. Čum to je i na fakt nádherný. Fakt úžasný. Wow. Těším se, no, možná se pak na to s Vendou někdy podíváme, ale tady bych to asi možná ukončila, protože viděli jsme prostě hrát, jo, chápeme se, a na to si musíme muset počkat. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, mně se ty zombíci rozhodně líbily, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.